Ahoj, vítejte u mého dalšího videa. Dnešní video bude DIY na takové náramky z gumiček, které jsou teď hodně populární. A co budete potřebovat na také náramky? Budou to nějaké gumičky, které se dá koupit v papírnictví. My jsme koupili takové všebarevné, ale je tam hodně těch žlutých. Budu si dělat nějaký žlutý. Potom budete potřebovat tužky, nejlíp takové trojuhelníkové. Potom budete potřebovat takové na zakončení toho náramku, aby vám to tady takhle drželo. Ale to už máte v tom balíčku s těma gumičkama, takže takové tohle. Tak, tak. Možná se to dá koupit nějaké oddělení, ale to nevím. Takže gumičky, 2 tužky, nejlíp takové a tady tohle. A můžeme jít na to. Ještě jsem zapomněla zmínit, že v tom balíčku máte ještě takovou věc. To je na to převlečení přes tu tužku, ale to já nepoužívám, já používám na to normálně prsty. Přesuneme se na místo, kde líp uvidíte, jak to budu plést. Takže ze začátku si vybereme barvu, může být 1, 2, 3, 4, to je na vás. Já si vyberu žlutou, protože je tam nejvíc, a modrou. Takže si asi vyzbírám ty barvy a udělám si tady takové 2 kopečky. Tak už to mám rozstřízené a teď si vezmu 2 tužky, vezmu si 1 barvu, udělám z nich takovou 8. Tak. Potom si vezmu druhou barvu, to taky udělám 8. A když to budu chtít střídat ty barvy, tak si vezmu zase tu žlutou, přetáhnu ji zase do 8. A tu 8 dělám vždycky. A teď si vezmu tu poslední a takhle ji přetáhnu a takhle ji pustím do prostřed. A zase tu druhou a takhle. Tak a teď zase střídám ty barvy, takhle vždycky srovnám a vrátím zpátky. A můžu si to tak aj utahovat chvilkama a pořád takhle motám do té 8. Tak, pořád do té 8. Těch mých hnusných nechtů si nevšimejte, ale všimejte si toho, jak to dělám. Takže tak. Tak. A když to budu chtít dělat tady tou tyčinkou, tak bych si to navlékla. A pozor, posunujte si to dozadu, aby se nám to z té tužky nevyvléklo a museli byste to dělat zase od začátku. A vezmu si tohle a nějak takhle to podeberu, přetáhnu a zase pustím. Je to stejný, jenom že to dělám tou špilkou a mně to tou špilkou nejde. Je tady spíš těma prstama, ale tam to nejde vidět tak. A tady vidíte, jak už se trošku dělá ten náramek, ale moc ne. Takže já vám budu ukazovat tak průběh, jak to pletu. Jak vidíte, já už mám náramek docela dlouhý, ale na moji ruku to pořád není, protože ty gumičky táhnou, tak si to udělám ještě o něco větší. Tak, teď už by mi to mělo být na ruku, je to hodně dlouhý, ale mám takovou ruku, no to je jedno. A na zakončení si vezmeme teda tady ty SK, který už máme v balení. Vezmeme si 1. Teď vám ukážu zakončení, nevím, jak se to zakončuje, jakože normálně, ale já to zakončím tak, že tady takhle vezmu ty poslední, normálně je tam dám, teď tady tyhle, ty držím, aby se mě nepustila, protože jinak by se mi to začalo vyvlíkat a musela bych to zase celý dělat od znova. Takže
Tak, teď ty dva držím. Můžete si je takhle natáhnout, oni jsou hodně pružný. Tak, zaháknu. Poslední. Mi to skončilo stejnou barvou. Tak, teď se to zase takhle. A náramky hotový. Tak. A mám další do sbírky. Náramky si můžete ale vyvlékat a můžete si je znova upléct. A nemusíte si dělat z toho jenom náramky, můžou se z toho dělat i různé přívěšky nebo jenom malinké kolečka na klíče a různé dárky a tak. Tak, jdem se zase přesunout na pohled na mě. Tak, tohle je konec videa, doufám, že se vám video líbilo, že si to zkusíte ty náramky. Nevím, jestli jsem říkala, ale ty gumičky se dají koupit normálně v papírnictví a nejsou to takový ty gumičky na vlasy, možná se to tam dá, ale jsou to takže gumičky přímo na ty náramky, protože jsou také asi pružnější, takže hodně pružnější. A teda doufám, že se vám video líbilo, že si to zkusíte a jenom takové menší info v tom giveaway, že do toho komentáře ještě musíte napsat číslo toho balíčku. Buď 1, to je ten růžovo-oranžový, anebo 2, to je ten modro-zelený. Tak tohle už je vážně konec a ahoj!